To je od známého, světově známého malíře. Mm-hmm. Mamany, Mamany. To je od Mamányho. Od Mamányho? To neznáte? Ne, já jsem si říkal ten nedávno, co dělá Mamány. No? Pozdravuje, pozdravuje. Jo. A mám v tom fígl docela, v tom mojem oblečení vlastně. Že jako když někam jdu, tak na fotkách vypadám tak, jako takto, v tomto obraze. Ano. A když to chci změnit na nějakou jinou, jo? Jo, takže no, změníte vlastně i trošku vlastně charakter styl toho oblečení, ano, že můžete ano na pohřeb i na svatbu v jedný suknu. Připadáte mého bratra. Ale je to krásný. Jo, jo.